Ouch. Woo! Sexy escape. Žádné informace ti neprozradí. Do Norska, jedu do Norska. Složení jsou 67 stupňů severní šířky a 16 stupňů východní délky. Mě se posral velmi rychle. No, Jacku, agentu Bleskovicovi se rozhodně nedá upřít, že je plný překvapení. To ne, pane. Vždycky jsem věděl, jak je vynalézavý, ale nikdy mě nenapadlo, že je expert i na vyslýchání. Takže od vyslýchaného důstojníka jsme zjistili, kde přibližně v okupovaném Norsku se nacházejí smrtonošovi takzvané laboratoře X. Co jsme zjistili od našeho zběhlého vědce? Bohužel ne tolik, kolik jsem doufal. Byl značně otřesený, když jsme se k němu dostali. A stále se plně nespamatoval. Stále však mluvil o projektu Supervoják. Supervoják? Ano, z toho, co jsem pochopil, se jedná o bizarní syntézu robotiky a biologického inženýrství. Za jakým účelem? Mám hádat? Úkolem je vytvoření dokonalého zabijáka. A sakra. What the fuck? Je tohle smrtonošovo dítě. Věc, které si nejvíce cení a na které pracoval v různých podobách již od roku 1937. To zřejmě vysvětluje ty návrhy protovojáků a ty odporné lůpry. A to nevysvětluje, jak do toho zapadají okultní věry. Ne, to nevysvětluje. A je jen jedno místo, kde se dozvíme více. Přesně z toho důvodu je teď agent Bleskovic na cestě do laboratoří X v Norsku. Tam bude kosa. Co
čet, člověk, či to bylo? What? Já jsem si to samozřejmě neuložil. Pro jistotu. Ty kakaste, čo je? Čo sem príde, ty vole? Čo to tak seká, hej, what the fuck? Originál. Čo? Tam je nejaká chybička. Asi. Trošku radšie. Wow.
Já tě stále vidím, ty kůzle. Ha! Jsem ještě taky slepý. Ještě musím zase tady to horom, ale... Buzeran, čo zaliezaš? Kelo s nimi. Bože. No.
Pěkně, pěkně. Pane? Doufám, že je to důležité. Ano, pane. Ten americký agent pronikl do laboratoří X. Cože? To mě ten blázen chce pronásledovat až na konec světa. Jaké jsou vaše rozkazy, vrchní veliteli? I hned povolejte členy mojí ochranné služby. A když ten Američan pronikne přes vaši ochranku? Pak to s ním vyřídím sám. Rozumím. Jsem si toto nemal náhodou šetřit. A tak se mně. To nezní dobré. To věru nezní dobré. Zasraný jeden. Nestačilo mu akvárko. Čo, chalani? To je prúser. Jedno som dal, lebo vede teraz vozia. Thank you.
Oho! Fuck! Pamrt. Bugnutý. Ešte aj Super Soldier. Okej. Okay. Why the fuck you came out? Ej, kurva. Nebo daj si to ešte otvorí. Vážne? Vážne? To nebolo chytré. Fuck me.
ale s ním? Puzerantom. Že to je nenormálné tyto misie. Čo? Však oni sú vlastne dvoje. Za piči. Čo teraz? Čo teraz? Ježiši, zase som niečo nespravil, nie, toto mi už zarobže.